Ahoj, zdravím vás, sluníčky, vítám vás u nového videa a dneska si zahrajeme ten kurz. To je ten 100. Tak, ještě se koukneme, jestli všechno běží. Ano, běží. A já si myslím. Běží. Tak to je dobré. Tak, zahrajeme si teda Tank Force. Kdybyste se ptali, tahle tapeta je z Bartenderu, který nemám, protože se mi... But... No, tak. Protože se mi to prostě nevejde. Mám to na druhém počítači, ale to natočím někdy jindy. Dneska si zahrajeme Tank Force, pak to bude třeba z Robloxu. MC. Tak. Tak, jdeme na to. Máme tady první tank, což je RC-90CG. Má dlouhé dělo, což vyspívá jeho damage. Tak, není pásovej, je kolovej, má 6 kol. Je to celkem malý tank. No, ono, taky tanky nebyly úplně moc, no to no, ale prostě menší tank. Pak tady máme BMP 1, krátké dělo, ale to není jeho slabina, kdybyste si mysleli. Je to jeho, takhle, není to jeho nic, ale dává celkem slušný damage a celkem ho drží. Tak, pak tady máme BMP typ 2. Je to skoro stejné jako BMP. Jednička, ale má delší dělo, tady to. Tak, a má lepší tady se zaměřovat. Tak. Pak si tady můžete kupovat kamufláže, třeba tady to, nebo tady to, třeba. Tady si můžete nastavit barvy jeho, tak. Zpět. Tak, pak tady máte achievements. Tak, tady se rovnou koupím. Někteří lidi říkají, že se nevyplací to koupit, ale prostě já si to půjdu. Jo? Tak. Můžete si tady kupovat, tak... Co to je? Nevím, co to mění, nevěděl jsem to, jestli jste to viděli, napište to do komentu. Tak. Pak tady máte gear. Což je taky nějaký ty ačí. Prostě armor tady třeba, pak tady máte, já nevím, něco, pak tady máte, jestli vám to rychle bude nabíjet, pak máte tady rotaci tanku, jak, za jak dlouho se tady nic otočí, pak tady máte speed, a tohle je armor, což je i, ne, tohle ne, to je jedno. Tak. Tak. Pak tady máte tournamenty, tady country, v regionu, no, tady gogo, tady to jedno, country, to je ve vaší zemi. Tak, já jsem 101, už jsou tady hodně, o hodně vyšší. A to bude asi vše. Pak all country, to je z celého světa. Tady první dostávají různý budíky, ty goldy. Tak ještě zpět. Tady máte goldy, silvery. Kdybyste si mysleli, že silveru mám hodně, tak to není hodně, protože když dáte store, tak tady máte tanků. Jak nedělá. Tak, tady máte Rusko, pak tady máte NATO, tady CV90, tu si chci koupit, ale musím si vydělat na další slot. No, jedno. Když tak se ho koupíme.
Pak tady máte Čínu, ale ta je asi v Comic-Conu. Comic Sonu nebo jak se všechno. To nevím, proč to ještě nepřidali, protože tahle ta hra je už asi vydána celkem dlouho. Tak, já bych teda ještě se kouknu. Tak. A jdeme do bitvy, tady dáte. Pak tady máte klany a tak. Country, ahoj, nazdar. Klan, ten... Žádný nejsem. A dáme battle. Tak, bitvy tady nejsou zas tak moc dlouhé, ale máte tady výběr map, celkem široký. No, široký ani moc ne, je tu pár map, třeba pět. A budete si tak, jak je rád, tak já bych rád. A tady tu mapu mám zrovna rád. Všichni budete říkat, popírej, to word of text, popírej, všechno. A tak prosím tě, prosím vás, nezapomeňte na like, Thank you.